Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekl a v dnešním videu vám ukážu 5 různých typů, co můžete u vašeho akvária a v akvaristice zlepšit. Tak pojďme na to. První tip, který vám dám, tak využíváme v celém našem showroomu a na našich prodejnách a myslím si, že se jedná o velkou banalitu, která vám ale může ušetřit spoustu času a zároveň můžete díky tomu předejít i tomu, abyste si poškodili nějakou cenou akvarijní techniku. Takže tenhle ten tip v podstatě zahrnuje akorát to, že techniku, kterou potřebujete pravidelně vypínat během údržby nebo krmení ryb, jako je filtrace, skimmer nebo jiná čerpadla nebo UV lampy a cokoliv, co by se ve vypnutém stavu mohlo poškodit, tak dáte na jednu spínací zásuvku, kterou jednoduše při tomhle tom úkonu vypnete a všechny zařízení tak odpojíte, aby nemohlo dojít k jejich poškození. S dalším typem se opět nebudeme hrabat v akváriu, ale pod akváriem. A to znamená, že po vás chci, abyste si udělali pořádek ve vaší skřínce pod akváriem. Je vhodné všechny staré přípravky a krámy, které nepoužíváte nebo nevyužíváte, tak vyhodit nebo ještě lépe někomu darovat a šetříme životní prostředí. A tu techniku, kterou máte pod akváriem, tak si řádně srovnejte. Různé kontrolery si můžete nalepit například na boční stěnu akvária nebo si chytit na šroubek a podobně si to vymazlit a udělat si z toho takovou hezkou strojovnu pod tím akváriem a uvidíte, že z dlouhodobého hlediska se vám to opravdu vyplatí, protože všechno budete mít přehledně srovnaný a veškeré ty úkony, kterou s tou technikou budete dělat, budou výrazně pohodlnější. Tento tip vám při údržbách ušetří spoustu času. A vy se tak nebudete trápit například při čištění filtrace, výměny lahve a jiných servisech, které akvárium vyžaduje. Třetí tip, který se řekneme, tak už se vztahuje na pravidelné údržby akvária a je vhodné, abyste si z pravidelných údržeb udělali rutinu a já například mám svůj den o víkendu, kdy si vždycky svoje akvárium doma vyčistím, někde mi to zabere 10 minut, jinde mi to zabere hodinu a půl, pokaždý ty úkony, které kolem toho akvária dělám, jsou jiný, ale vždycky na to mám nějakou svoji chvilku, abych to akvárium vyčistil, dal dohromady a mohlo tak dlouhodobě fungovat a já z něj měl radost po celý zbytek týdne. Já jsem člověk a jezdím na dovolenou nebo na servis akvária občas zapomenu a ne každý týden tančím 3 hodiny kolem akvária. Většinu času jen během 10 až 20 minut očistím skla a vyměním vodu, ale zhruba jednou do měsíce provedu větší prostřih a věnuje akváriu větší pozornost, ať mi nadále může dělat radost a neřasí se. Za čtvrté je nesmírně důležité, abyste se v tomto oboru neustále vzdělávali a zjišťovali si různé informace o živočiších, které chováte, nebo o akvarijních rostlinách. Já osobně jsem v tomto oboru s tím rokem zhruba takových 10 let a pořád je něco nového, co se můžu učit. Pořád jsou tu nové rostliny, nová technologie a podobně a podobně. A neustále tak můžeme čerpat nové informace a znalosti, které pak můžeme přenášet do naší tvorby. Nejlépe ale uděláte, pokud se s akvaristy, jako jsme my, střetnete osobně na našich prodejnách anebo na srazech, které pravidelně pořádáme. Rádi se vám budeme věnovat a podělíme se o naše zkušenosti.
Na závěr je nesmírně důležité, abychom si v akvaristice našli styl a druh akvária, který nás bude bavit. Já osobně miluji tu dnešní rozmanitost, kdy nám akvaristika nabízí vytvářet úchvatná přírodní akvária plná rostlin, společenská akvária, akvária s krevetkama, pro betu, pro tlamovce, piraně, dravé ryby, a ty možnosti jsou opravdu neomezený a já si myslím, že opravdu každý si dokáže vybrat to svoje, co by ho nadchlo, a může tak mít ve své domácnosti nebo v pracovních prostorech úchvatný výřez z přírody, který uklidňuje a dělá radost. Na našem YouTube naleznete řadu zajímavých realizací, kde si můžete prohlédnout konstrukci různých nádrží a zjistit, co to obnáší a které akvárium by bylo pro vás vhodné. Samozřejmě, jestli je nějaký styl akvária, který na našem YouTube kanále chybí, tak nám to napište do komentářů a pokusíme se s tím poprat. Stejně tak nám tam můžete psát i vaše dotazy. A jestli se vám video líbilo, tak budeme rádi, když nás podpoříte palcema nahoru a zapnete si odběr, aby vám neuplavaly žádné novinky. Zatím se mějte hezky a zase brzy na viděnou.